To jako fakt jde pro ten míč. To jako fakt. Au. Nord. Yikes. Nezachytí ani jeden, ty vole. Ani jeden ho nezachytí. Ani jeden. Já tady potřebuji jistotu. Víš, ono to je... Oni nedostanou třetí kostku. Okay. Dobrý, aspoň tak. Sejmeme. Ještě může jít pro to. A co zkusíme. Ne, to bude turnover. Fuck. Dobrý. Fuj, on má. Ty krásu, kdo to je? Monty. Jesus. Vždycky mi to dojde, co všechno se může... Jako v tej bláho, to jsou roli. No, frenzie mi teďka na prd, kamaráde, teda upřímně. Jsem použil reroll, tak brzo, všechny rerolly. Ty vstávej. Ty taky vstávej. Jo, sejmy. No, prosím. Zranění další. To je ale škoda. Bez dlouhodobých efektů škoda. Pak nám to tady masakruje. Finite vyleveloval. Ojojoj. Vy pojďte sem. Vy pojď sem. A ty pojď k ním. Tak. Konec. Ne. Konec kola, já si jdu odskočit. Měj se, Radil, dobrou noc. Nedal escape, to je dobrý, to zvládneme bez escapeů. Oh, shit. Ok. On mi na něj dal blitz, co? Asi evidentně. 67% šance, že to chytneme. Což bylo velmi riskantní, protože z toho mohl být turnover, což jsem udělal pěknou kravinu teda, ale dobrý. Pojď blitz na něho. Wow, já ho musím zmasakrovat. Sorry, Darlone. Darlone omráčený. To je hrozný. To víš, omráčení, no. Já furt tak nějak zapomínám, že oboustranný omráčení je... Nebo jako oboustranný jakýhle sražení je... Konec. To je dobrý. To jako není dobrý, ale...
jako Norta mi zabijou, jestli se dostane do... A Ogre postupuje dál. Tam masakruje jednoho hráče od začátku. Mám já někoho, kdo může... Nemůže. To je masakr. Balána. Tady je problém, že tyhle tři masakrujou si tady mají férovku proti Nortovi. A kdybys mohl stát a s tebou prostě zdrnu, no, ale kam? Sem? Zkusíme to, uvidíme. Wow. OK, takže to bude 1-1. Dá re-roll, to je jedno. Sova, yes! Další den, další mrtvola! A ještě ho zranil. Nedostane se do příští hry? Wow! Kdo to byl? Monty to zachránil všechno. Monty to všechno zachránil. MVP to teda. Ježíš, dostane si tady odsaď ten Nord? No možná uvidíme někdy. Jak to teďka proběhne? Teďka to proběhne tak, že ty půjdeš pro Mičudu. A musíš běžet... Tohle bych docela rád sejmul, upřímně. Monty je hrdina dne. Vypadá to tak. Tebe blicneme. Výborně. Zůstaň tam. Tak, a já potřebuju jeho... Je, doprčíc, já jsem šel dělat akci už s jiným hráčem, proto on už nemůže hrát teďka. Jo, no nevadí. Vezměte ho mezi sebe. Monty a kdo tady? Darlon. Budete ho chránit a poběžíme po pravém křídle tady. Ty bys mohl už zabít... To je po třetí nebo po čtvrtý v tomhle poločase? A omráčený, dobrý. Aspoň, že tak. Turnover, jasně. Omrá. Oh, wow! Nord se nedá proti přesile a ono se sejme. A na podruhý už ne teda, ale to nevadí. Vynutili jsme reroll. Ještě mají tři. Pff. Teď mi Norta sejmou asi. Jop. Au. To doufám, že ho to nezabije. Doufám, že to není jako instakill. Co se s ním stalo? Champion je nokautovaný. Nort je tady na střídačce. OK, Nort je na střídačce, dobře. V pořádku. Dobrá, tahle bestie se rozhodla, že
stane. Ho dokopali až na střídačku, no. Pff. Dobrá, co s tebou tady uděláme, kamarádem? Bych musel použít blitz, ale... jsem měl blicnout s ním, hle, prčic. Tady si člověk fakt musí promyslet dřív, než něco začne dělat pořádně. Nebo jako cokoliv dělat. Protože třeba já jsem ho probral a on mohl blicnout někoho. A teď už nemůže, protože jsem se pohnul s někým jiným. Tady ale asi nikoho nesejmu. To bude vyrovnaný a tady tak též. Tady můžu blicnout maximálně tohodle. Prčic. Jak to teda poběžíme? Já furt si myslím, že ideálně to vzít tady po pravý straně, upřímně. Kde mám dalšího běžce, jo, na střídačce, jo. Okay. Otázka, jestli nejlepší to blicnout takhle. Hele, co to udělat takhle? Takhle. Výborně. A pak sejmeme tohle. Ne, do prčic. O, sra, já capejne. Že to je turnover, takže já se s tím nepohnu zase. No, on mi ho blicne tam, ne? Ne, no, jo, jasně, tímhle. Hej, jako fakt. Jo! Reroll, OK. Znova, dělej, znova. Yes. Dá follow, jasně. Fajnej to skutá. Dobrý, v pohodě. I tak už to udrží, kdyby se to po... No ne, mám... Máme dvě kola ještě, takže když mi tohle teďka sejme, vezme míč, tak tam doběhne v klidu, že jo? Já se musím dostat pryč odsaď. Wow. To jsou hody tohle, úplně na prd. Já ho nemůžu dát sem, protože pak bude mít nevýhodu ten ogr. Za ním. O ogra radši nebudu hrát, protože ten měl dvakrát po sobě špatný hody úplně. Já teď přemýšlím, jestli ho neblicnout. A asi ho blicnu. Darlo, nepojď na něj. Protože nechci riskovat to, že... No, výborně, Darlo, ne. Že... Já jsem ho měl posunout, vždycky posunout, protože pak on vstane a bude na tom, dobrý, je omráčený, tak nic. Protože kdyby ho posunul, tak on bude na tom políčku a ten pak, když vstane, tak může blicovat, ale je šance, že já ho zachytím. Sice malá proti elfu, malé šance. Dobrý. S tebou se teda posunu semhle konečně. Protože já, když teďka budu s někým hrát a něco se poto, tak zase se s tím nemůžu hnout. Nechcete to dávat úplně ke kraji, protože pak stačí
obyčejný odtlačení do toho za hřiště a je po něm. No nic, jdu dál připravovat těžký ráno. Prostě to na hýzlu. Hele, zachránil si zápas. Řeknu ti jenom to, že si zachránil zápas. Wow. To jsou neskutečně šílený hody, jako. No, aspoň něco. Riskneme tady ten jeden. A jo, proč ne? Jo, ok, turnover. Výborně. Musím se rád dělat. Ne! Jakob je zraněn. Oba jsou zranění teda. Jak je na tom Jakob? Oh! Přišel o jeden bodík pohybu. Má rozdrcený bok. Jeez. Niggling injury. Přidává jeden subsequent injury roll made against the player. Oh, takže by větší šance, že se znova zraní. Je větší šance, že se znova zraní ten nepřítel, ten protivník elf. Ale ta jich... Oh, dobře, kdo to byl? A znova prosím, ještě jednou. Výborná práce, Nikole, výborná práce. Wow, double. 16. Já to tam ale nedoběhnu. Ale to nevadí, vyhráli jsme. No, nevyhráli, budeme ještě jedno kolo, ale... S nikým to tam nedoběhnu. Ne. Se pohni, kdyby náhodou. Nikole, zmasakruj tohohle šmejda. Taková marotka, no. To je krásný pohled na... Přidáme ještě někoho? Tak. here's some friends. Mi se líbí, jak to komentujou ty komentátoři, ale já to přesunu. Sice nedáme druhý bod, ale to nevadí. Dám to co nejdál od našeho. Od naší poloviny a zkusíme zmasakrovat co nejvíc jejich hráčů. Zjistí, už je to jedno, ale ještě jedno poslední kolo. Ogr by konečně mohl zvládnout. Omráčenej, no. Zkusíme ho faulovat. Jsem to ještě nedělal, tak zkusíme faulovat. Dobře. A... Nevím, ok. Dobrý. K.O. Ještě K.O. Takže celkově jim zbývá na hřišti 1, 2, 3 hráči, tenhle je omráčený. Což oni můžou blicnout. Neblicovat, no jasně. Ukaž se... Ne. Radí, sice jsme... Doufám, že nebude zraněný, nebo hůř. Dobrý, pohodě. Ale... Konec zápasu. 1-0. 1-0 proti vítězi. Yes. Yes. Tak, získali jsme bodíky nějaký, nový level, cool. 50 000 peněz nových. Ty peníze záleží na hodu kostkou zase. Ty kráso. To je hrozný. Fun Factor jsme získali jeden.
Vylevoloval jsem úžasný Capain nejúžitečnějším hráčem zápasu, byl vyhlášen. Last Clarions přišli o dva hráče. Dva hráče jsme zabili. Hmm. 43% držení míče jsme měli vůči 31%. Na polovinách jsme byli tak nějak stejně. Nebo na vlastních polovinách jsme byli stejně. Na protivníkových polovinách jsme byli víc my. Úspěšný bloky, 45, KO, my dva, oni jedno, zranění, my čtyři jsme udělali, oni tři. Jednoho jsme zabili, jak to, že když jsme zabili dva? Death sustained. OK. Dobrá, to je krásný. To jsou body, co jsme získali pro naše hráče. Capain myslím, že vylevloval. Tak jo, pojďme se podívat do týmu. Hrajeme se zelenýma kůžema příští zápas. Příští zápas je se zelenýma kůžema. Dva vylevlovali. Čtyři. Druhýho zabili hráči. Fanoušci vlastně druhýho zabili. Jo, pravda. Druhýho zabili fanoušci. To bylo docela ty, jo. Ten třetí reroll stojí 120 tisíc. Oni měli čtyři rerolly. Tak my máme zraněnýho Jakoba. Nord může vylevlovat. Nord je taky běžec. Takže... Roll the dice. 7. Co to znamená? Jo, skill. Jo, takhle, čím víc hodím. Jo, já jsem hodil 7 a nemůžu si vybrat z agility. Choose one upgrade from skill. To nechápu tohle ještě úplně. To catch se mi líbí u nich teda, upřímně. To nebudu asi moc nějak zbytečně promýšlet, tady stejně vím prd, co to znamená. Drštíčka, vítej, díky za follow. Oh, hráč reroluje. Co síla? To nemůžu. To bych musel, jo, ono záleží na kostkách. To záleží, kolik hodím. To rozhodne o tom, ze kterého šuplíku můžu brát skilly pak. Evidentně. OK. Budu rerollovat, když... Jo, jak můžu běžet ještě dvě extra políčka, na který musím házet kostkou, tak kdybych náhodou jako to nedal, tak to může znovu házet, což je docela fajn. Ale to chytání si myslím, že je taky asi lepší. Blok, to je k ničemu. Tackle kick, to jsou k ničemu věci. Pick up the ball. To je taky dobrý, ale my mají relativně vysokou šanci na zvednutí míče. Já bych spíš potřeboval vylevlovat ty, co házejí ty míče, aby měli větší šanci na hod. Nebo spíš, aby mohli rerollovat, když failnou. No, já mu dám to stejný catch, mu dáme. Já stejně vím prd, jak to tady funguje všechno, takže to nebudu hrotit. Capain, co ty kamaráde, level up, 10. Choose one upgrade from a skill, from a dice skill, a movement allowance point. Jo, já můžu takhle přidat. Oh. OK. Já můžu ze všech brát. To je moc věcí. Co je Capain? Capain je lineman. To je takový ten... Spike magazine.
takový ten běžnej, co tam bude prostě v té linii Mighty Armor or injury roll made by a player with this skill when an open knockdown when an opponent is knocked down by this player. During a block? What? To je nějaký moc komplikovaný až. Stand firm. A player with this skill may choose to not be pushed back as the result of the block. Player. Tak buď tomu vezmeme, dáme nějaký silnost těch skillů, což absolutně nemám šajn, který, protože toho je strašně moc. A přímě bych chtěl rozehrát aspoň ještě příští zápas. A nebo něco general. Přemýšlím, no, jakože blok to je takový klasický, že jo, to se hodí. To je super. Co je wrestle? Spoiler can use wrestle on a... Oh, to je dobrý. With players are placed prone in their respective squares. No, dobrý, no. Even if one of them, if the block skill didn't make no turnover unless the player of the active team was a bulk carrier. Zdával blok a pak pro, co je pro once. Jednou za kolo pro může rerollnout, to hodit znova. Tonight his coach must roll d6 on the roll 4 5 6. The roll may be made on the roll 1 2 3. The original. Ježíš Maria. Takže to je reroll rerollů, ty jo. The original result stands and may be rerolled with the skill or team reroll. To je takový extra reroll. Ale to wrestle, to je zajímavý, že když to bude takový to, když na kostkách padne to, že budou oba, kdyby byli oba jakoby sražení, tak se to nestane, respektive teda jako lehnou si na zem a začnou se tam řezat nějak. A neznamená to turnover, nehází se na armor. Jenom v případě, že ten hráč měl míč. A to je takový strašně situační. Blok je asi nejlepší, no. Takový základ. Asi možná u všech dát blok. Ideální, dobrý, no. Ne, ale nebude to zbytečně hrotit. Tady ogrovi, ogre, ten má nějaký jiný věci, ale. Skill, anebo ježišmarja. Dirty player. Co je dirty player? Přijde jednak jakýmkoliv armor rollu anebo engineer made by player with the skill when they foul. Oh, foul. Já moc nefauluju, na to nemám ani čas moc. Did you know, to ne, tak ničemu. Don't less the player with the skill. He attempts to block an opponent who is stronger than himself. Ano, to se moc nestává. I když on má, no, pětka, to se nestává, okej. Okay. A na sílu, co můžeme dát ze síly třeba? Juggernaut. Teď bude ještě jednu ruku. Já si moc ale blitz nedělám, to je na blitz. A moc blitz nedělám. Oh, hráč si přidává jedna k šesti stěnný kostce, když přihrává, ok. Co takový všechno, extra arms, to ta fakt je, ty bláho. Ty to hraješ, Demone, ty to znáš? A to je spíš na chytání, sbírání a zachycování, to se mu moc nehodí. Dvě hlavy, to by se mu mohlo. Dáme mu nějakou mutaci, to bude sranda. Velká ruka.
Are magic sponges really magical, Bob? That's a ne. Trade secret, Jim. Okay. Tentacles. Taky strašně složitý věci, ty bláho. Blitz. Já s tím blitzem nedělám, ale... Prčic, to je taky k ničemu pro něj. Dostaneš blok a bude, ty vole. Dostaneš... Jo, dostaneš pro, já mu dám pro a bude. Protože já si potřebuji rerollovat snad všechno. Tak a tobě dáme blok a nebudem zdržovat. Tam těch možností je spousta, jo. Už vidím, jak jsou... Ahoj, Kiki. Už vidím, jak tam jsou různý weby s kombinacema a s různýma věcma a tak dále. Takže jak jsme na tom? Dvě výhry, jedna remíza zatím. Je super. Chceme ještě něco dělat? Asi ne. Jakob je zraněný, takže ten teďka hrát nebude. Nemáme nikoho na střílečce, to je škoda. Přemýšlím si nikoho nekoupit, ale zase na druhou stranu. Jak jsou na tom ty orkové? Co to je zač? Nechci... Jak se kouknu na tu ligu takhle? Tady. Týmy. Žebříček. Oh! Orkové jsou druzí. Počkej. Už jsme první. My vedeme. No nekecej. Já fakt hrajeme s těma Green Screen Crushers, fakt že jo? Do prčic. No jo, no, tak co se dá dělat? Jak vypadají? Proti orkům jsem ještě nehrál. Samej blok. Ty vole, to bude bolet. Co je tohle? Agility plus 1. Okej. Okay. Kolik mají Black Orcs, ježišmere, blitzry, 4 blitzry, fuj, 4 Black Orky. Oni budou mlátičky spíš asi tyhle ty. Tenhle ten háže, to je přihrávač, ale jinak. Pohyb mají sakra malej, Black Orkové jenom 4, 5, 6, ok. Ale, počkej, sílu mají jakou? 3, 3, 4, 4, 3, 3, ok. Dobrá. A pojďme na to. Oh. Já mám nějaký petty cash, to je... Uplatky, co nevím, jak tohle funguje. Půlčícký kuchař. A nic, dobrý. No to prdíme. Jdeme dál. Ať ještě stihneme aspoň poločas. Well, the blocking dice are warmed up and ready to be rolled. Let's get this show on the pitch. S orkama to bude jiný než s elfama, no. Nebo proti... A ještě hrajeme u nich na stadionu, no fuj. No počkej, tady jsou trpaslíci, to je trpaslíčí stadion nějaký. Zelený kůže. What the fuck? Co to bylo? To bylo nějakého super duper hráče?
Ještě musíme to zmáknout, jsme první. Vedeme ligu. Nemůžeme si dovolit prohrát. Tak co? Zase vyhrajeme? Zase se vyhrál, já vždycky vyhraju ten hot mincí. Chci bránit? Půjdeme do toho. No jasně, on má hvězdního hráče. Bomber Dribble Snot. Jesus. To má spoustu skillů. Secret Weapon, Stunty, Right Stuff, Loner zase, Accurate. Co to je za text pro boha? Taký šílený texty. Ty orkové jsou šílený bestie, ale... Offensive setup. Jo, dobrý, to se mi líbí, confirm setup. High kick. Jo, si můžu vybrat, koho tam pošlu. Běž tam. Hambalado. Tak. No dobrá. Ale jak ty jsi na tom s těma přihrávkama? No, to je to. On má jenom 50% šanci, že tu přihrávku udělá. 83 na zachycení, to je dobrý. Nebo chycení ty přihrávky, ale samotná přihrávka je za prd. Je tady připravený, ty jo? What, to je Wolverine? Počkej, to není to je zakázaný tyhle věci, to nemůže mít. To jsou hrozný šmejdi, ale. Wow. Nejhorší je, že ty jejich orkové černí jsou moc silný na mě. Oh, pro reroll. Ještě, že jsem to tam dal. To se na něj hodí. Fakt, že jo. To je fakt dobrý na něj, když si tak teďka promýšlím. Devolution menu stojí v frontu na Chris Burgery, tak určitě. Můžeme postupně sejmout, možná. Jo, nasleduju ho, budeme tam 3-1. Tím pádem bychom měli mít větší šanci. Cool. Tak, tenhle. To není dobrý roll, ale nechci používat reroll ještě, takže... Já je tady pěkně nastakuju teda k sobě. Se mi nelíbí, tak tebe posuneme sem. Zůstaň, ať je dál. Ať na nás nemůže utočit z fleku. Ať se musí hnout. Dobrá. Tady je problém, že ani jedno křídlo není otevřený. A oni tady mají ty black orky. A já se přes ně nedostanu jen tak. To je pěkný hnus tohle. To je hrozný. Jediný je, co je dobrý, je, že mají strašně malý pohyb. To je jediná výhoda. Pepiko, já to vidím na tebe, jako. Mě tady bude muset nějak nalákat. To má jaký pohyb? Má 6, to je normální pohyb, to je blitzer. To mě blicne. A ještě tam ubráníme, tak by to mohlo být lepší. Najdi si jinou mrtvolu. Potom. Až po tobě. Kam s váma ale teďka, pánové?
se na mě tady vrhnou jak slepice na flus. Tak nějak předpokládám, že je nebude tak lehký zranit.